Reakty zaplý natáčení. Zdar tady Staroida. Takže to tady běží, tak asi natočíme dneska nějaký video, ne? Už dlouho žádný nebylo. Tak jdem na to. Takže, dneska to je o jedné aplikaci mobilní, kidsmonitor.io. Ale než se k tomu na to vrhneme, tak jenom poznámka k tomu, jak jsem měl zase takovou teď další pauzu. Tohle asi teďka bude častíc, protože mám teďka nějaký jiný období, nevím. Ale samozřejmě, pokud byste, jakoby, pokud bych vám chyběl, pokud byste se mě nemohli dočkat, tak mě můžete sledovat na sociálních sítích, jako je Instagram, Twitter a Facebook, všude jsem jako Staroida. A všude tak nějak něco píšu na Instagramu, občas takový jako spíš osobnější fotky. Na Facebooku vyloženě píšu ohledně toho mýho kanálu. A Twitter ten občas tak jako využiju tak nějak, jakože tam píšu spíš nějaký víc techničtější věci, nevím. Jo? Ale minimálně, když pak netočím, tak píšu na ten Facebook a tak. Za tohle dnešní téma chci poděkovat mému věrnému divákovi Daveovi, který mi občas něco takhle psal a já mu vždycky říkal, že to, že to nebudu točit a tak. Jo, ale pokud byste měli téma na video, tak mě určitě napište, napsat můžete taky kamkoliv. Já to pravděpodobně nebudu točit, ale občas se můžete trefit. No a poslal mi video na tuhletu aplikaci Kids Monitor, jo. A jako s tím, jako to si myslím o tomhle špehování dětí a tak, a že tam napsal nějaký komentář, nebo byly tam nějaký negativní komentáře a oni hned pak ty komentáře zakázali u toho videa. To video vám dám do popisku. A že to má víc dislikeů než lajků a tak, protože čerstvý to video, to mě zajímalo, jak on k němu přišel tak rychle. Tak jsem se teda na to mrknul a říkám mu, to je dobrý téma, protože já jsem měl nápad, že budu točit něco podobného o dětských jako aplikacích, hrách a tak. Takže tohle je, tím pádem to odstrkávám, tohle téma bude zase někdy jindy. Tak, ale k věci. Kids Monitor, já nebudu říkal to .io, Kids Monitor je nová aplikace, která vám umožní jakoby sledovat aktivity vašich dětí na smartphonu. Jo. A můžete sledovat jako GPS, přes GPS pozici, kde zrovna je. Můžete mu tam naprogramovat jako nějaký eventy do kalendáře a podle toho pak sledovat, jestli šlo na nějaký kroužek. A taky můžete sledovat, co si tam instaluje za aplikace a můžete mu je blokovat nadal. A takže to je tato aplikace. A úplně čistě povrchně a nevidně to zní prostě dobře a tak. Ale jsou tam takový aspekty, který stojí za zmínku. Radka Vláda si nechám už nakonec. Spíš zmíním obecně tohle téma, to, jak to funguje a že to asi jako funguje, tak to nechám být. Určitě to je jakoby zajímavý nápad na aplikaci, jo. A může si najít tvoje, já si nebudu hýbat, to už tak odličím. A určitě si najde svoje, dejme tomu, zájemce, kupce, nevím. Zas tak drahý to není, jo, je to asi 600 na rok, nebo 900, když máte víc dětí. A já se přiznám, že jsem o něčem takovým taky přemýšlel, protože prostě kdo mě zná dlouho, nebo jste viděli moje starší videa o dětech, tak víte, že u nás ty děti, zatím teda starší, ale ten mladší ho čeká to samý asi, tak mají docela jakoby free přístup k mobilu, smartphonu a na počítač, na YouTube a tak, jo, že to prostě nějak nehrotíme, protože sami u toho sedíme furt, nebo já hlavně, tak bych byl tohle pokrytec. A říkal jsem si, jo, že mě štve, co tam prcek jako instaluje a že prostě tam kolikrát má nějakou hru, že mu ji pak mažu a že je zaplněný telefon a on nemůže hrát nic novýho. A nemám to jakoby pod kontrolou a říkal jsem si, to by bylo fajn, kdyby to šlo nějak kontrolovat, nebo kdybych mohl na Play Store, na Google, kdybych mohl nějak líp jakoby vyhledávat ty věci, nebo nastavit, hele, na tomhle telefonu mi zobrazuje jenom aplikace pro děti do 3 let, něco takového tam jde, jenže to zase nefunguje spolehlivě, protože některé ty hry jsou třeba až od více roků, ale v pohodě můžu hrát 3 letý děti a tak. Jo, je to takový celý divný, jako, asi by to šlo nějak nastavit, ale ne ke vší spokojenosti. Jo, takže nějaká aplikace, která tohle jako řeší nějak chytře, tak jakoby nemusela být úplně špatná, jo. Ale já jsem se nakonec našel způsob, který prostě funguje mi teď a žádný Kids Monitor si já prostě instalovat nebudu platit. Ale tam teda to, je tam to hlavní téma u té aplikace, jakoby to špehování těch dětí, no. Protože to je jakoby ta hlavní kritika vůči tomu, jo. A jakoby je oprávněná, jo, jestli takhle špehovat děti přes mobil a že už to je prostě už trošku fakt na hlavu, už jen to, že
vůbec ty telefony mají a že prostě dřív jsme lítali my po venku a nikdo o nás nic nevěděl a prostě když jsme přišli večer, tak jsme přišli a když jsme nepřišli, tak co mohli ty rodiče dělat? No museli jen čekat, až přijdeme. Jo, a že dneska s těmi mobilama to je úplně jinde. Takže to špehování, to možná řeknu potom, protože ono totiž se to nedá hnedka odsoudit na začátek, jo, protože opravdu platí to. Na jednu stranu máme tady tenhle ten šílený svět, kde špehujeme děti přes svý mobily. Ale na druhou stranu, jo, to, tyhle technologie mají i tu svoji pozitivní stránku. Respektive obecně tyhle technologie je nutný vnímat, už si to dám, je nutný vnímat, jako, že to je jenom nějaký nástroj, má to svoje pozitiva a negativa a záleží, jak to ty lidi použijou. Jo. Není to a priori zlý. A takže na jednu stranu takhle máme ty telefony a až přesto chcem špehovat ty svoje děti. Na druhou stranu je to příležitost, aby ty děti jakoby mohly využívat nějaký výukový aplikace, jo, nebo prostě se seznamovali s tímhletím, protože to je něco, co je v budoucnosti stejně čeká, tak můžou mít jakousi konkurenční výhodu, když budou ajťáci, že jo, z nich zdatný. A, takže jakoby jo. A zároveň platí, a to jsem včera nadhodil ženě, že třeba to, jak teď funguje dětský YouTube nebo ty aplikace tohle, že ty naše děti malí, když jim to dovolíme, jo, nebo dnešní ta generace dětí, tak je první generace, která to má takhle od narození a žije v tom jako přirozeném světě. To my jsme prostě neměli, my jsme neměli ani internet, ani mobily, nic. Jo. Takže prostě tohle je ta první generace, která prostě fakt od kolíbky může už s telefonem v ruce být. Jo. To děti ještě pár let zpátky nemohly být. A říkám, to je pravda, to je první generace, ale zároveň je to první generace těch jakoby aplikací vůbec. A první generace těch YouTube kanálů pro děti a YouTube videí a obecně toho těch multimédií pro děti, které ti děti dokážou konzumovat sami na tom YouTube s myší nebo na telefonu. A i ty aplikace a úplně i ten žánr obecně těchto médií, tak je to taky začátek pro ně. A taky je to vlastně velký experiment a je to velký experiment z těch aplikací. A je to velký experiment na těch dětech, jo. Takže to už je bez téma na samostatný video. Ale chci to vrátit zpátky k té aplikaci, takže ono opravdu jde o to, že v těch, na tom storu, nebo v Play Storeu a v těch aplikacích, že tam těch her a různých zase těch aplikací v nabídce tolik. Jo, a to dítě to může tak jako chaoticky stahovat, protože to nejde nijak moc jako omezit. Jenom jde to, no, to pak řeknu. Jo, takže vlastně vy nad tím tu kontrolu ztrácíte. Zvlášť, když to dítě necháte chvíli prostě s tím telefonem, tak může postahovat, co chce. A vy pak zpětně to musíte prostě omezovat. Pak si stáhne nějakou hru, která se vám nelíbí. To je nějaká nehoda. To je pole. Masakr. Ne, jenom rozmlácený auto, jako. Úsek smrtelných dopravních nehod. Zrovna tady je cedlo. A já tady točím na telefon. Takže jo, co tím jsem chtěl říct, je to, že když těm dětem dáte nějakou svobodu na tom telefonu, tak ono to, tak tam je fakt svět úplně chaotický, kde se může dít cokoliv. A nějaká snaha o to hlídat, prostě tam může být. Jo, a proto se nedivím, že může být poptávka po takovýhle aplikaci. Ale to, co chci říct teda důležitýho, je, že prostě za prvý, jo, to, že potřebujete tu aplikaci, to už je prostě fail, jako už po failech předtím. Za prvý vůbec řešíte, jestli těm dětem dovolíte ten telefon používat, že? A buď jim ho dovolíte, nebo nedovolíte používat vůbec, jo. Nebo jim ho dovolíte takový to, jak se říká, že by měli mít, když už jim to dovolíte, takový ty, protože dneska je na to strašný hejt, že jo, že prostě ty děti nemůžou mít telefony, protože ADHD, pozornost, tam to všechno, jo. Ale když už to někdo akceptuje, tak jenom ať to má v daný čas, třeba jenom půl hodinu, jo, nebo něco takového, ať to má nějaký řád, aby to dítě s tím umělo počítat, umělo zacházet s tím svobodným časem a tak. Jo. Tak mu to dáte takhle. A nebo mu dáte úplně freestyleový nějaký přístup. Jo. Ty první dva přístupy tam žádnou aplikaci řešit nemusíte, protože když tomu dítěti to na chvilku učíte, tak prostě máte pod kontrolou, co si tam hraje. Ono většinou bude hrát si nějakou třeba jednu hru, kterou bude mít rád, protože ví, že nemá moc času a tak. Ale když už mu dáte ten freestyleový přístup na to, tak máte taky možnosti, jo. Já co jsem třeba jediný, co jsem omezil, nebo takhle, vy v tom Play Store můžete nastavit, že nejde stáhnout žádnou aplikaci bez zadání hesla. A to je prostě ultimátní blokace, když chcete zakázat to stahování aplikace. A nebo tam můžete nastavit, co mám já, že nejde jakoby platit, jo. Protože se mi stalo, než jsem to nastavil, že tam prostě něco, koupil si nějakou hru, jo, a já jsem jí pak, dá se to vrátit zpátky z toho. Takže jsem pak hledal to nastavení a nastavil jsem, že nemůže nic kupovat.
Jo. A to je vlastně ten ideální režim, který mám. Protože prostě, když už ten telefon má jako k dispozici, tak vlastně to, že si tam on stahuje ty hry, tak jakoby to je pro něj právě docela jakoby dobrý, nebo taková má v tom svobodu a našel si tam nějaký zajímavý hry. A i mě překvapil s tím, co tam našel za hry, který jsem pak třeba i zaplatil nějaký předplatný, nějaký výukový aplikace a tak, že ty reklamy jsem mu tam takhle vnutili. Já nemám zase tak moc času vyhledávat ty věci tam třeba pro něj. Tak to vyhledá algoritmus za mě, no, já se těchto technologií nebojím prostě a tohodle, jakoby tohodle trendu, no. Takže se to dá nastavit úplně v pohodě, jo, to je to sledování aplikací, no. A pak tam je to sledování dětí špehovačky. Tak to, jak jsem říkal, buď vůbec řešíte, jestli jim ten telefon dáte, jo. A když už jim ho dáte, tak jim dáte relativní nějakou svobodu a pak jim tam nainstalujete špehovací aplikaci, abyste přesně věděli, kde jsou. Jako právo na to asi je, ty telefony to umožňují. Ať si to každý v rodině rozhodne sám, ale i jak to inzeruje, jo, jak se ta aplikace inzeruje, jo, nebo jsem četl nějakou recenzi, že to je taková jako něco mezi, jo. Že na jednu stranu jim trochu lezete do soukromí, ale na druhou stranu máte je v bezpečí, jako, nebo víte, co se s nima děje a tak, jo. Ale jakoby to dítě ví, že tam tu aplikaci má, jo, jen co jsem viděl nějaký videa. Prostě když si chce stáhnout nějakou aplikaci, tak mu tam hned vyskočí, nemůžeš, jo. A prostě vzhledem k tomu, že ví, jak fungují jiný mobily, a jestli už to je dítě, který chodí do školy, tak jeho další spolužáci mají taky mobily a nemají tyhle aplikace, tak ví, že tam může něco někdo jiný instalovat a on nemůže, že to je nějaký zaseklý. Že? A typicky v tom denním provozu ono prostě zjistí, jo, že ta sledování funguje. Pak další věc, to sledování samozřejmě funguje, nebo ta aplikace funguje jenom, když je na internetu to dítě. Jo. Takže buď tam má teda data zaplacený. Tyhle to už radši. Ale jako teď už jsme ve světě, kdy už to dítě je v první třídě a má ten smartphone, jo, to já bych mu tomu dítě ani ten telefon nedával, když teďka třeba se na ně může hrát a je mu 4, tak prostě do té školy bych mu ho nutně nedával, jako nepřijde mi to vůbec potřeba, aby měl svůj takhle do školy, ještě kdy má teda chodit do školy a ne, tam by tolik zas na mobil, jo. A to přestávkách se fakt může zabavit jinak, ale kdo ví, jak to bude, jo. Ale když už opak teda musíte sledovat, tak ta aplikace musí být online, ale to dítě, jestli není jakoby hloupý a s tím telefonem už existuje nějakou dobu, tak může udělat jednoduchou věc, že prostě vypne v tom telefonu GPSku a ta aplikace jaký přestane fungovat. Jo. Takže prostě ta aplikace funguje hlavně na té úrovni toho marketingu PR, že to jakoby dobře působí, má to dobrý jakoby pěkný web a je to dobře popsaný, ten cenový model taky není zas tak strašidelný, že by to stálo jak online uložiště od České pošty. Že to prostě je docela v pohodě. Ale funguje to jenom na této úvodní jako fázi, kdy to hezky vypadá, jo. Ale pak potom, když otevřete tu krabičku, tak už to je takový jako o ničem. Trošku náznak, že to je takový trošku jako komplikovanější, když si podíváte na to video, jak to nainstalovat. Protože to je 5-minutový video o tom, jak to celý nastavit a nainstalovat, jo. Jako chápu, že když tam musíte nacvakávat nějaké povolení, že chcete sledovat GPS a tohle sdílet, aktivity a tak, že to tam prostě na tom telefonu je potřeba naklikat. Jo. A ten návod je dobře udělaný, ale zase, lidi, na který to cílí, který mají takhle obavy o ty své děti, tak předpokládám, že jsou technicky tak jako neúplně zdatní, protože prostě pokud jsou, tak to dítě ani takovou aplikaci nemůže mít a nepotřebuje, protože za prvý umí si zacházet, za prvý si umí vypnout GPSku a tak. Jo. Takže prostě i už to nastavení už začíná být trochu komplikovanější. A když pak víme, jak to musí být online a že se to dá prostě nějak obejít a tak, tak je to prostě taková zbytečnost. A to ani nemusíte se pohoršovat nad tím, že špehujete svoje děti a to jsem tak nějak tohle téma, že vůbec si chcete sledovat, jak co dělají, to jsem tak nějak jakoby obešel. Protože to je zase na rozhodnutí těch rodičů. Tak a na závěr si necháme Radka Hulána. Já nevím, jestli ho vy znáte. Já když jsem totiž koukal, hledal nějakou recenzi, tak pak čtu komentářích, jak někdo dal odkaz na nějaký registr dlužníků nebo něco. A pak někdo tam píše, je díky za odkaz na Radka Hulána. A tak jsem říkal, tohle to jméno mi něco říká. A pokud jste na českém internetu jakoby nějak dlouhodobě a trochu sledujete ty takový trolující a různý jakoby meme, s mémama vody, tak víte, kdo je Radek Hulán, doporučuji odkaz na encyklopedii. Já ho zase tak jako neznám, ale vím, že to je takovýhle fenomén, takovýhleho kultovní osoby českého internetu, který je, má plnou hravu různých projektů a je to CTO a CEO spousty různých jako firm a tak. A má různý blogy a tohleto, že je takhle prostě strašně funkční.
Takže ten stojí za tímhle, takže pokud ho znáte a máte na něj nějaký mínění, tak to mínění si přiklopte na tuhletu jeho novou aplikaci. A někdo tam právě do té recenze, někde pod tu recenzi dal komentář právě s odkazem do registru dlužníků, že ten jeho předchozí projekt, což je Blinker nějaký, to je nějaká aplikace pro smart auta, jo, že tam můžete sledovat si nějak spotřebu, nevím, jen jsem viděl web, který vypadá dost stejně jako web na tu aplikaci na sledování dětí Kids Monitor. Tak prostě tato firma má za sebou teďka asi 10 000 euro nějakých dluhů a tak, jo. Že prostě mu nevyšel tenhle projekt, tak zkouší prostě něco dalšího. A on se jako prezentuje, že prostě jakoby marketing, online marketing a tak. Tak je to vidět, že on prostě furt baží prostě po nějakém projektu, po nějaké aplikaci, která prostě bude strašně prodejná, vydělá mu mraky peněz. Klasický jakoby americký sen takový, nebo ten příběh. Ale já jsem to ani nefunguje, no, protože ono typicky fungují nebo uspějou ty aplikace, které spíš vznikají od spoda. Jo, od nějaký jakoby upřímný potřeby řešit nějaký problém. A ne, že si řeknu, hele, musím vymyslet aplikaci, tak co? Tady mám seznam nějakých nápadů, tak si vyberu tenhle, ten by mohl být dobrý. A bez jakýkoliv jakoby zamyšlení se nechání zrání toho nápadu, bez nějaký business analýzy třeba, nebo průzkumu trhu, tak to prostě naprogramuju a pak se to snažím líbivým marketingem, jakoby propracovaným, to jako o tom žádná, tak se to snažím takhle prodat. Tak jo, to by bylo všechno, co jsem tomu chtěl říct. Pokud se vám to líbilo, hoďte like, napište mi komentář, co si myslíte o takovýhle, o smartphonech pro děti, o sledování dětí přes aplikaci špehování a o Radkovi Hulánovi. Johne, doufám, že něco napíšeš, že tě titulek přetáhne. Jak jsem říkal, no, teď jsem měl takovou jakoby zase pauzu, protože to je od toho Majka pána, snad to bude mít 300 000 aspoň to video, že prostě nevím, a teďka jsou mnou prací a tak, že ta motivace je taková vyprázdněnej, jsem takový trošku a nějak mi jen přicházejí témata, ale jak to bude, tak to bude, jo, to já zase z toho vlastně netrhám, radši se realizuju právě v rodině a v té práci a tak, no. Jo, ale jak jsem říkal, když tak mě sledujete na sociálních sítích a určitě mě můžete napsat nějaký téma, spíš právě na ten Facebook, kde o tom můžem pokecat do zpráv a můžem něco vymyslet, když to zapadne, když budeme na stejné frekvenci naladěný, tak z toho něco vznikne jako tohle video, takže díky, Dave. Mějte se a čau.